Tak já musím říct, že dneska jsme víceméně získali pravděpodobně bod, protože hlavně za první poločas jsme si to nezasloužili, protože Slavie byla mnohem trpělivější, mnohem důraznější, mnohem rychlejší a trestalo nás vlastně za naši nedůslednost ve středu pole a v první poločase zaslouženě vedle 1-0, i když po naší hrubé chybě, ale přesto tam měla ještě další dvě situace, kdy vlastně ten výsledek mohl být pro nás mnohem krutější. I když bychom měli taky dvě situace, z kterých jsme třeba možná ten gol dát mohli, ale na druhou stranu ten herní projev Slavie byl v tom prvním poločase jednoznačně lepší než náš. V tom druhém poločase, řekl bych, ta první pětiminutovka trošku kopírovala ten první poločas, kdy jsme si opět vytvářeli situace nebo breakové situace sami a Slavie na to čekala a byla v tom velice nebezpečná. Naštěstí kolem té 50. minuty se ten vývoj utkání začal měnit a my jsme aspoň vyrovnali a myslím si, že v té druhé části, nebo v tom druhém poločase jsme měli další příležitosti, kdy jsme mohli možná ten zápas otočit na naši stranu, ale vzhledem k průběhu utkání si myslím, že ten bod je pro nás možná i ziskovej, nebo nevím, jestli úplně spravedlivý, protože určitě, když jsme potřebovali před koncem proměnit penaltu, tak jsme byli všichni spokojeni, jsme hráli 3 body, ale bohužel se to nestalo, ale ten zápas z naší strany, hlavně v těch prvních 50 minutách určitě byl takový, že jsme počítali možná se Slavií, která byla možná na začátku ligy, ale Slavie na začátku ligy, nebo Slavie teď a na začátku ligy je úplně jiná, my jsme se to možná uvědomili hodně později, když jsme se o tom bavili celý týden.